příležitosti požehnání do Žíkova věnce a poděkování za úrodu.
ženci, sekáči, mladci a i formani. Všetkých vás tu vítám. Chtěl bych vám poděkovat, že jste po dobré práci takovou pěknou slavnost přichystali. Dnes nadešla ta šťastná chvíla, aby se vám oznámili, že jsme letošní sklizeň dokončili a do studel všecko odvozili. A abyste viděli, jak svou práci umíme, tož tu před vám poslední snob vymlátíme. Našu lásku, s kterou jsme tak pilně pracovali. A ať jsme žali, odebírali nebo povazovali, do každého mandela jsme jí veliký kus přidali. A kolik je ve věnci klásečku, tolik vám přejeme z vinohradu mázečku. Kolik je žiteček, tolik slípeček, a kolik je ve věnci hostí, tolik vám přejeme spokojenosti. A i my našim hospodářům něco neseme a věříme, že za to pochváleni budeme. Tento koláč je ze zrní, co jsme na poli nazbírali, a na něm nic ležet nenechali. Neseme ho, aby jsme ukázali, jak jsme se dobře postarali, aby aj úhradě čisté byly a nic jsme na nich ležet nenechali. Aby dobrým hospodářem slibuju. Mockrát vám děkuju za vaše přání a rád dám aj něco na pořádání. Hospodářů, toto je ten krůtel, který nám pomáhat musel. Musí být z dřeva pevného a dobře struhaného. A my jsme našim žencům pomáhali a každou hrst lásku jsme jim odebrali. Snopy jsme opatrně na zem kladli, aby z ní žádná zrnka nevypadly. Poléčko už je sklizené, až se svítí. To jsme vám z něho donesli, aspoň kvítí. Thank you.
Hned očila, to nejde, vole. Já všechno vidím, jako. Já všechno vidím. Thank you.
Děkujeme vám za vaše přání, milé. Velice rádi se s vámi pobavíme. Ale ještě, než do kočára nastoupíme, tak si všetci pěkně zatančíme. Včera.